A to z toho důvodu, že jednak si ho chci trošku zahrát a já jsem ho nikdy nedohrál předtím. Dohrál jsem akorát Fallout New Vegas. A hlavně chci vyzkoušet jednu věc, protože všichni vždycky říkají, ty vývojáři a tak, že ty hry jdou hrát buď, že je člověk hodnej, plní questy, dělá všechno, co se po něm chce, anebo i tou druhou stranou, že je zlej a všechny zabíjí a podobně. A tak bych si to chtěl vyzkoušet, a protože si myslím, že to není pravda. Já už jsem to totiž asi před 2 lety zkoušel trošku, chvíli jsem to hrál, tímhle způsobem právě, že budu zlej. A ono to moc nefunguje právě. A protože ono se to asi nezdá, ale když člověk hraje normálně hry a dostane třeba úkol, že má hodit atomovku na nějakou vesnici, kde všichni umřou, a on to udělá, tak si člověk řekne, jo, teď hraju jako ten zlej. Ale není to vlastně pravda, jo. On tam sice tu atomovku hodí, oni tam všichni umřou, ale prostě někdo mu to zadal, on to dělá z nějakého důvodu, že za to dostane nějakou odměnu a podobně. Kdežto, když hraje špatně jenom proto, že chce, tak je to úplně jiný pocit. A to si chci právě vyzkoušet. A co jsem minule hrál, tak ten pocit není vůbec příjemný. To je to zajímavé, že je to úplně něco jiného, než bych čekal. Já jsem čekal, že dobře, tak budu všechny zabíjet, budu na ně zlej, budu dělat všechno špatně, ale bude mě to bavit, jako když normálně jedu v GTAčku a přejedu 50 lidí, že jo, tak je to sranda, jo, ruce, nohy lítají a tak. Ale tady to prostě z nějakého důvodu sranda není. Nebo občas jo. Ale protože člověk pořád hraje jako ten zlej, tak ten pocit z toho je takový nepříjemný docela. Tak si to chci ještě vyzkoušet, jak to dopadne. A to je jedna věc, jo. To je ten pocit. Ale druhá věc je to, že ta hra na to není prostě dělaná, aby člověk hrál jako od základu špatný člověk nebo hráč. Protože když hrajete jako hodnej, máte questy, dostanete úkol, jdi tamhle to udělat, vy to uděláte, jdete zpátky, řeknete mu, já jsem to udělal, dostanete odměnu jako nějaký věci, že jo, jste s tím člověkem za dobře většinou, takže vám dá další úkoly, nebo vám něco odevře a tak. A dá vám expy. A když dostanete expy, tak dostáváte potom nějaký levely, a když dostanete levely, dostanete perky a pokračujete prostě v tom vývoji v té hře dál, jste silnější, umíte toho víc, můžete zabíjet další netvory a podobně a zase získáváte XP a tak dále a tak dále. Kdežto, když hrajete za zloducha, tak nic z tohohle neplatí, protože vy vlastně nemáte nikoho, kdo by s váma nějak spolupracoval, byl na vás hodnej nebo tam není, nemůže být ani, i když potkáte zloducha, který řekne, zabij všechny tamhle, já ti dám za to odměnu. Tak já, protože hraju za toho největšího grázla, tak já s ním nebudu obchodovat, nebudu ho poslouchat, nebudu mu dělat nějaký úkoly, mu sloužit. Já ho prostě odprásknu. Takže já žádnou odměnu nedostanu, nedostanu žádný expy, nedostanu žádný levely, nedostanu nic a tím pádem ten vývoj té postavy vlastně skoro nikam nepokračuje, nebo hodně málo. A proto to pořádně takhle nejde hrát. Samozřejmě, když člověk hraje normálně a na chvíli se od toho odkloní a řekne si, jo, tak teďka říkali, že tady můžu dělat všechno, můžu si rozhodnout, kterým směrem tu hru budu hrát, jestli jako hodný nebo zlej, tak si vyzkouším tady udělat něco zlýho. A ono to jde. Ale dál už takhle nepokračuje normální člověk. Si to vyzkouší a buď si tu hru potom načte a pokračuje zase jako hodnej, víceméně, anebo si to nenačte, ale pokračuje dál zase jako hodnej, protože jinak by to nemělo smysl. Pro ty zlý tam žádný questy ani být pořádně nemůžou. Takže tohle je podle mě věc, která nefunguje v těchto hrách. Nebo minimálně ve Falloutu. A já si to teďka vyzkouším a uvidíme, jak to dopadne. Já už jsem si odstartoval tu hru, protože na začátku je intro, jak se narodím. A teďka jsem teprve mimino, který se tady plazí. A dál už si to nepamatuju, protože už je to, jak říkám, asi 2 roky, nebo možná ještě díl, co jsem to hrál. Takže uvidím. Takže já tady mám. Ale mám tady problém s myší. Mám hrozně pomalej kurzor. A když jsem v menu, tak mám zase naopak hrozně rychlej kurzor. Takže já se ještě podívám, jestli to tady jde nějak nastavit. Nastavení ovládání. A tamhle jsem to viděl. Možnosti.
ovládání, citlivost myši. Mám nejmenší. Že když se dám na prostředek, a to už asi moc, ovládání, tak to dám ještě tak na prostředek prostředku, tak. No, to by asi šlo. A teďka v menu to bude. V menu je to, zdá se, úplně stejný. Tak. Takže já jsem tady vylez. Nebo nevylez, já jsem tady asi. Prostě jsem tady jako dítě. Můžu to vypáčit. Mimino neumí páčit dveře. Divný. Co je to tady? Blá, blá, blá. Blbosti. Special. E akce. Něco žvatlám akorát. Já to něčím můžu vzít, ne? Čím se to bere? Musím se podívat na ovládání. Hra, ne ovládání. Ježiš, to je rychlý, to je hrozný. Bla, bla, bla. Akce je Ečko. Plížení. Není to tím Ečkem teda? Že bych to neuměl popadnout z? Z? Jak tohle z? Nemůžu popadnout. A Ečkem. A třeba to nejde vzít. Tady můžu vlíct do bedny. Tady jsou hračky. Sakra. Když běží nějakou z... použij s Zetkem. No tak z? Tak to druhý z? A? Dobrý. Co to? Jo. Aha, tak já to vemu. To a zmáčknu tím. A se pustím. Plišák. Dobrý. Tak jdu. Jo, nejdu, já jsem vlastně zloduch, já se na to musím myslet. Jsem zloduch dítě, tak tady přece nenechám uklizený hračky. Tady musím rozházet. Hračky, což takhle chodím. Tak. Rozházím to tady všude. Ještě chrastítko. Tobě to tady hodím. Tak. Jsem správný zlodušský dítě, tohle vzít nemůžu, jsou nějaký šrouby asi. Tady nic jiného nebude. Zavřít. Ahaha, karta se obrátila, co? Teď si v pasti. Já tam stejně musím, no tady toho nic nevymyslím. Tak co, mluvit. Hele, balon. Já chci balon. On mi nedal balón, dejte mi balón. On je zavře. Parchant. Balón, dejte sem balón. Oho. Jsem spokojený, mám balón. Já ho vyhodím. Že by to nešlo. No proto. Mám odevřít, jasně, to umíme. Co teď? Odejdi z dětského hrádky do... Dokončeno. A dál. Prohlédni si special. Rychlá myš. Tak, co tady máme? Síla, jasně. Unesu víc, perception, dokážu vnímat, to znamená to, že mám chuť, čichmat, zrak, sluch. Jo, aha, já už to teďka mám přiřazovat. Síla. Počkej, jsem zloduch, co teďka budu potřebovat nejvíc? Já se tady nejdřív tady prolistuju. Tohle asi potřebovat nevím, nebudu. Jsem pořád jako rybička. Energie budu potřebovat hodně. Charisma nepotřebuji vůbec, všechny zabiju. Inteligence, to znamená, že to je například vědeckou činnost. Ne, zloduši jsou blbí, takže budu úplně blbej. Díky své bytosti se dokážu překonat. Pojibuji se lehce jako vítr, jsem potichu jako myška. Dobrý věci se mi dít nebudou, když jsem parchant. Tak, takže já si tady jsem to chtěl odolnost. Jo. Takže já si dám odolnost na max. Tak. A je to jednoduchý. Tak co dál, schovám se tady do toho, kde to zavřít nejde. No co je? Další úkol nedostanu, nebo co? Tady si chci ještě zatočit raketama. Taky nejde. Můžu skákat.
Tak si promluvím s tátou. Někdo tady zapnul nějaký titulky? Hra by to bylo? Ne. Obraz, tady to asi nebude. Proč to mám na míň? Radši s tím nebudu hejbat, nebo to ještě spadne. Hele, titulky. Tak. No, už je to dobrý. Cože, Bible? Dejte mi brokovnici, já ji odpálím. Co mi to tady recituje? Stej modlí k míči. Já jsem ti to chtěl hodit na hlavu. Následuj tatínka. Dejte mi nějakou zbraň. Sakra, tady je uklizeno. Po 9 letech už budu normální člověk. Oslava. Nemůžu chodit. Musím si to vyslechnout. Hezký balóny. Congratulations, young man. I don't have to tell you how special this day is, do I? Nějaký speciální den. Když je mi 10, tak budu mít povinnosti. No to se mi nelíbí. To ne. No to jo, tohle mi dej. Dej to sem. První povinnost, jo, mi dej tady uklízet podlahu, ne? Happy birthday! We really surprised you, didn't we? Your dad was afraid you were onto us, but I told him not to worry. You're so easy to fool. Neobelstila si mě, bylo by blbé prozradit, že o tom vím. Skvělá oslava? Ne, to není. To není skvělá oslava. To je jako ono. Tady lež, to se mi líbí nejvíc, když je to lež. Tak, už to hnusný. Okay, if you're so smart, what did I get for your birthday? Naval ten dárek. Okay. One last question. Who's your favorite barbarian? That's right. Tak dělej. Dej to sem. Našla jsem to v bedně, je to zvláštní představa. Prolíme si později, jasně. Hlavně, že mi už něco dala. Tak. Co s tebou? S tebou jsem ještě nemluvil. Jo, tak vy jste mi dávali čočku. Teď ti dám čočku já, ty parchante. Radši zasedí, to jo, nebo ti tu směšnou čepičku sejmu. Co je to tady za... Já vás nechci poslouchat, já chci vyvádět zlý věci. No ten, co se mnou bavit nebude, tady si nic nepustím. Ty jsi ta, co jsi se mnou mluvila? Asi jo. Je, Dort. On mi to rozřezal. Hej. Mi rozřezal Dort, až se mi to z toho seklo, nebo co? To je pěkný. Já spíš si myslím, že za to nemůže ten chudák robot. Možná za to může počkat. Já bych se potřeboval přepnout nějak pryč, že ono to bude horší. Já se nepřepnu. Tak já budu muset počkat, jestli se to nerozjede. Protože možná ono se to neseklo. Ale... No to nezjistím, jestli se to seklo nebo ne.
Jestli to není zase ten problém toho mýho počítače, protože ještě teda při hře se mi to asi nikdy nestalo, že by se to takhle zaseklo. Ale co tady vidím, že já vidět jsem na kameře, že se to nahrává, asi možná, možná se to i vysílá, to nikdo neví teďka. Asi nějak moc nízko, musím vejš. No jenže, myš nemám, nemám myš. Tamhle něco bliklo dole. A to je ten problém, že když se ten počítač takhle sekne, tak prostě něco jde dělat. Tady třeba jde přehazovat aplikace. Což vy ale nevidíte. Ale prostě nemám myš. No. A to je otázka, když udělám ještě toto, tak nemám myš. No. Prostě nemám myš. No tak to byl asi ten nejrychlejší let's play, co jsem udělal. No. By zbývalo jenom čekat, jestli se to nerozjede. Protože já stejně nebudu moc dělat nic jiného. Buď to můžu natvrdo vypnout. Nebo můžu počkat, až se to rozjede. V 90% případech se to vždycky rozjede. Ale za různě dlouho. Někdy za 30 sekund, někdy za, já nevím, 3 minuty. A teď už je to seklý docela dlouho a nic se neděje. Takže já mám takový pocit. Že to je konec. Jakmile nemám myš, tak já to a já ani nevypnu vysílání, já nemůžu dělat nic. Bez myši se toho moc dělat nedá. Můžu si aktivovat okno. Klikání ještě funguje. To je zajímavé. Si tady přepnu na Total Commander. Kliknu. Vidím, že to přeplo aktivní okno. Když si to přepnu na Fallout. Kliknu. Tak to prostě ty okna přepíná nějak někde. Tamhle vidím v OBSku, že pořád vysílám. Pravděpodobně. Něco se tam hejbe. Já se hejbu. Data odcházejí, se zdá. A to nechci ale restartovat. Jsem nestihl být ještě ani zlej a už je to v háji. A hlavně si to nechci načítat a dělat takový složitý věci, jako rozhazovat hračky zase znova. Chtěl jsem tady zbít robota za to, že mi rozřezal dortík. No, tak to už se asi nerozjede. Nebo si tady o něčem budem povídat, no. Co bych vám řekl? Já to budu muset natvrdo vypnout. Když mačkám klávesu Windows, tak mi to neotvírá okno. To značí to, že se sek počítač. A to sekání nijak neopravím, jak se zdá, protože nejde mi nainstalovat nějaká aktualizace. A prostě smůla. To je asi ten problém, může být. Taky. No a tady s tím nejde nic prostě dělat. Já už jsem udělal pár věcí. Protože začal mi odcházet větrák na zdroji. Začal dělat kravál. To se nedá. Jakmile začne vrčet, to se nedá. Takže jsem koupil nový. Vyměnil jsem větrák. Potom, to kromě toho, že se to takhle sekalo, to začalo padat do modra. Takže jsem musel zjistit, že tohle paměť je v čudu. Pustil jsem tester paměti, nechal jsem to projet, začalo to házet chyby. Tak jsem vzal tuhle paměť a vyhodil jsem ji jenom ven.
a už to přestalo házet chyby. Takže pravděpodobně je špatná, i když se mi to moc nezdá, kdyby najednou to začalo padat do modra, zrovna v tu chvíli, kdy se rozbije větrák a ještě přestala fungovat baterie na desce, respektive už byla vybitá. Protože občas, když jsem zapnul počítač, tak to spadlo, respektive najelo to jenom do BIOSu a napsalo to, že nějaký cmos paměť je špatná, tak mi bylo jasný, že prostě to neudrží ta paměť, ta baterie, tu paměť. Tak jsem ještě vyměňoval baterii 3V. Ta má takový skvělý místo, že je přímo pod grafickou kartou, takže se tam člověk vůbec nedostane. Ale nějakým zázrakem jsem to tam nacvaknul. Takže větrák funguje, BIOS funguje, už se drží v paměti, už si udrží tu paměť. Naštěstí v tom BIOSu šla uložit ta konfigurace a někdy před pár měsíci jsem to udělal pro případ, že by byl problém. A to, když si člověk uloží tu konfiguraci toho BIOSu, co tam má všechno nastavený, tak i když potom ta baterie selhala, nebo jsem ji i vyndal, že jo, tak si to udrželo uložený někde v tom úložišti. Takže jsem to pak jenom načetl a nemusel jsem to nastavovat všechno znova. Takže to bylo dobrý. No a ale tady to sekání toho počítače zůstalo. A nikdy se mi to nestalo při hře. A teď to vypadá, že už se to prostě nerozjede. A vždycky, když se to takhle sekne, tak já zmáčknu párkrát Windows klávesu, což otvírá to okno s nabídkou Windowsí. Odejdu si udělat čaj třeba, přijdu a už vidím, že tady je zobrazená ta Windows nabídka, že už se to rozjelo, tak je to dobrý. A teďka se tady si už nic neobjeví. Tamhle vidím, že odesílám 4000 kilobitů za sekundu. 4,5 teďka. Asi když se hnu, tak by to mělo vyběhnout vejš. 5 tisíc. A upload mám 5 megabitů, myslím. No. To je taky zajímavé, že v tom OBSku se nastavují tyhle ty parametry, ten bitrate videa. A já jsem si myslel, že se nastavuje bitrate videa, ale on se nenastavuje bitrate videa. On se nastavuje bitrate, kolik to bude zabírat při odesílání. Protože jakmile jsem tam nastavil cokoliv nad 5 nebo 4,5, myslím, tam mám, tak už to nestihlo a vyhazovalo to snímky, že to nestihlo odesílat. No nic, no takže já to musím vypnout. No, takže dneska se s váma loučím. Zítra si to zopakuju, tady ten začátek, protože dneska už to dělat znova nebudu. Tohle už se nerozjede, to už je podezřelý. Jo, kdybych aspoň měl myš, tak bych mohl něco dělat, no ale. Třeba bych to mohl spustit znovu aspoň. Ale jako úplně seklý to není. Já tady můžu si přepínat aplikace. Total Commander si přepnu, že jo. Když kliknu, tak to reaguje, ale myš nemám. No, ani není vidět, že bych někam mohl klikat. Jo. Podle mě ta myš je někde zaseknutá na nějakém místě a tam akorát reaguje to klikání. Ale vůbec se nemůže hýbat. Ani neviditelně. No, takže to je všechno. Já se loučím. Zase zítra. No.